To jsem v životě neviděl. By se mohl tam teď dostat, no, ale tak to je... To jedině musíme na něho sednout a uřežem to nad ním, on se vyvleče. Se na to má odřené všecko. Pojď na bok, ať to, on má dívaj oko úplně krvavé. Podrž to. Já to uřežu. Podrž toto. Já to uřežu. Podrž toto. Točíš to? Jo. Víš to, jak to tam máme. Robíš, však to, já na něho sednu, pičo. Ty je chudák. On má ty toulce, dívej se, on to má vrostené úplně. Chudáček. By se z toho nedostal. Můžu se jim pomoct, neboj se. Neboj se, uklidni se. Počkej, jsme si na ty rukavice. Ty vole, jak mě těma rohama pací po hlavě, tak... Udeš to nad ním. No, No, že abych šel. ty vole, Super, super. luxus. Asi venku, vole. Paráda. Jo. Dívej na to, jak to má tady vychozené, tyjo. No. Dobré.